Aloha, já tě vítám dnes u velmi zvláštního videa, a to reakce na staré reklamy z roku 94. Jelikož já osobně jsem ročník 92, tak tyhle reklamy nevím, jestli si budu pamatovat, ale třeba některé se dávaly docela dlouho, takže teoreticky by jsem je mohl znát. Uvidíme, jaké budu znát, a jestli budeš znát nějaké ty, tak mi napiš do komentářů, jaká byla tvoje oblíbená stará reklama. A doufám, že se ti video bude líbit. Budu rád, že ho oceníš lajkem, popřípadě odběrem, pokud tady nemáš, anebo členstvím za 29 kaček nejlevnější. Doufám, že video si teda společně užijem, a jdeme na to. OK. Reklama. Pořád to samé. Vždycky jiné. Třeba Piko! OK, já se nevěděl, že začneme takhle z ostra. To jsem fakt netušil, že hnedka první reklamu bude na Piko. Ale není Piko jako Piko, evidentně. To je Piko. To je Piko! Pořád to samé. Vždycky jiné. Třeba čokoládový nápoj. Počkej, tam byly vajíčka, nejdou, to je reklama na... WTF? Tam reálně probíhaly vajíčka. Nebo co to bylo? A najednou reklama... Pořád to samé. Čokoládový nápoj třešňový nebo cappuccino klasiko. Vždycky jiné. To je Piko. Správná strava je pro psi velmi důležitá. Vezmi v susu... Pedigree? Od té doby, co dostávají Pedigree Pal, jasně, v lepší kondici než dříve. Pedigree Pal je to nejlepší, co mohu koupit. Tato kompletní masitá strava... Hele, něco mi to říká, ale asi si to jenom pletu z jináčí reklamou na Pedigree. Existuje lepší masitá strava než Pedigree Pal. Doporučuji pro každého psa. A nebo pro tebe, pokud nemáš peníze. Vás osvěžila nová, lehká Coca-Cola Light. Oh my god. Ta voda jako... spojitost s Coca-Cola, nic moc. Jaké jste ještě nezažili? Ten efekt vlnění? Počkej, takový animation z vole 94. Signál. Hej, vůbec nepamatuju tady tu reklamu. Jako jak říkám, málo z těch reklam si budu pamatovat. Tak dej to tam víckrát, můžeš. Ovocná zmrzlina. Já si myslím, že to je začátek nějakého filmu pro dospělé. Upřímně. Ale hydrant, vole, už je docela napěchovaný. Ovocná zmrzlina opal je tady, aby... Hej, jako v těch 90. to byl jináčí úlet asi evidentně. Jako, proč ten hydrant vybouchl? Viděli... Proč není lepší kvalita? Proč není lepší kvalita? Opal neznám vůbec. Zjistili rozdíl mezi dvěma světově nejznámějšími nápoji, provedli jsme následující pokus. He, to mi něco říká, to si pamatuju možná. Pouze obyčejnou kolu, šimpanz B pije pouze Pepsi, výsledek je ohromující. U prvního šimpanze došlo ke zlepšení motorických schopností. Hej, kámo, mě by reálně zajímalo, co ten člověk, co psal ten scénář, jako co si dal předtím, než to napsal, protože to jsou fakt reklamy, které nevymyslíš, podle mě. Pepsi. Styl nové generace. ETA. OK, vysavače, nebo co tam bude? 24 výrobkům ze sortimentu z... Kámo, ty vysavače! Hej, kámo. Ale podívej se, kam ta evoluce dospěla, jo. Teď máš prostě robota, kterého ovládáš přes mobil, nastavíš, že chceš vysát a seš v práci a máš to spojený přes Wi-Fi. Zadáš na mobilu vysaj, jo, dáš mu tam příkaz vysaj a on si vyjede z té dokovací stanice a vysaje ti prostě tu plochu, kterou mu tam zadáš. To je prostě ta evoluce ze těch 30 let, to je mazec. Od 1. července při zachování ceny záruční dobu z 1 na 2 roky. Z 1 na 2 roky? No víš, a teď už je 2 roky zákonem daný, ne, podle mě. To jsou vajíčka. Poznejte opravdovou čerstvost a nezaměnitelnou chuť kvality. Vajíčko a citron. Která je vždy zaručeně čerstvá. Do prdele, vajíčko, citron, olej. Je pouze z těch nejkvalitnějších přísad. Jo, to je majonéza, jasně. Která chutná po každé stejně. OK. Stejně skvěle. Takže je Hellmann's? Nová majonéza Calvé. Aha, Calvéčko. Tak to jsem v životě neměl.
Kámo, ta reklama byla tak špatná, že ta firma asi hnedka zkrachovala, podle mě. Ta dala celý budget za tuhle reklamu a bohužel se nepovedla. McDonald's! Tak to snad začínal tady v 94. To musí být první reklama v Česku na Mekáč. Ten úsměv, tak ten tam v životě nevidíš v Mekáči. Tak za 40 korun na hodinu se fakt nebudeš usmívat. A takhle, takhle ten hamburger v životě, hej, koukneme se na to ještě jednou. V životě jsem v KFku nebo v Mekáči nedostal takhle hambáč, aby takhle vypadal. V životě takhle nikdy ten hambáč nevypadá, bohužel. Všechno to je jenom na to všechno je to upravené jenom na to video. Super. Líbilo se mi, jak všichni uhli. Tak holsky, to je klasika, to známe asi dodnes, ne? Dinosaurové, každé úterý. Kámo, to si strašně pamatuju, ty vole, to je úlet! To si fakt pamatuju! Pane bože, je mi pět! Je mi pět, chápeš to? Kámo, a to bylo tak... Jestli vezmu, tak to bylo tak stupidní, ty vole. To je strašný. Ale strašně mě to bavilo. V 6 ráno vstávačka. A tohle nedávali v sobotu a v neděli jako klasickou pohádku, ale tohle dávali přes týden, mám pocit. A to bylo všechno. Takže pánové, dneska máme za sebou retro video reklamy z roku 94. Pokud bys chtěl pokračování na tomhle videu, napiš komentář, dej like. Pokud jich bude třeba 50 lajků, dáme pokračování retro reklam anebo podobných věcí, videí z těch starších ročníků a... Doufám, že se vidíme u dalšího videa a nebo na livestreamu. Sleduj moje sociální sítě ScanFPS, jak na IG, tak na TikToku. Dáváme tam docela často nějaký videa, content, fotky ze zákulisí a nebo free tipy na tikety, pokud ti bylo více jak 18 let. Teď jedu All In Challenge, kdy ze stovky chci udělat 5000 a uvidíme, jak se nám povede. Taky bych chtěl poprosit, pokud byste dali follow Matthewsovi, který se vrátil do našeho týmu, nejlepší střihač na CZSK scéně. Link na jeho IG budeš mít v popisku. Já se s váma loučím a doufám, že se vidíme u dalšího videa. Zatím se měj a aloha. A pozdravuj mámu samozřejmě.